Bonjour, tady je Leon a já vás vítám u 7. tutoriálu a dnes vám ukážu, jak si upgradeovat Euro Truck Simulator 2. Takže jako první krok půjdeme na internet, a než se vrhneme do toho tutoriálu, tak na ten upgrade je víc možností. A tak máte uprostřed obrazovky na program Torrent, díky tomu si ten upgrade vlastně můžete stáhnout, to je tam totiž víc možností, jak si ten upgrade vlastně stáhnout ten patch. A když jako máte teďka uprostřed obrazovky, když tak tam máte i okýnko a když na to okýnko kliknete, tak je to přímo odkaz na ten tutoriál. A jo, máte již tak v popisku videa ten tutoriál na ten program Torrent. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl říct, takže jako první krok půjdeme na internet. Tak. A tady tam se budete mít samozřejmě v popisku videa. Tady tam jste přímo oficiální stránka na ten Euro Truck Simulator 2, tady se dozvíte vlastně, co se bude vylepšovat, tady si můžete hru přímo i koupit, podívat se na tu hru, jak vypadá, na video, na fotky, tady si můžete přímo stáhnout i rovnou tu verzi, abyste si nemuseli přímo i tu verzi, abyste, když máte koupenou tu hru, tak abyste se nemuseli stávat nějaký starší verze a pak si to teprve upgradeovat. Jo, a upozornění jenom. Nevím, jestli to fakt dělá, ale tady ten download je přímo tady nejnovější verze, co je, tak je 1.21, ale tady když si to stáhnete, tak tady je spíš určený pro ty, co si tady tu hru koupí, tady to není totiž 50 verze. Takže uprostřed obrazovky máte 6. tutoriál na tu hru Euro Truck Simulator 2, kde je tutoriál na Euro Truck Simulator 2 varizáckou verzi. A teďka vlastně dělám, protože mi tam teďka nedávno napsal jeden týpek, že abych co nejdříve stihl vydat ten upgrade, ten 7. tutoriál, ten upgrade na tu hru Euro Truck Simulator 2, tak to teďka vlastně dělám, no a tak nejdříve vlastně stáhnete ten varizácký, ten co teďka máte uprostřed obrazovky, když tak tam máte i normální okýnko, který vás normálně hodí přímo na ten tutoriál, když tak máte i v popisku videa. A jak se instalujete tu varizáckou verzi, tak už stačí jen abyste potom najeli na ten návod a neinstalovali si ho. Takže teďka už dostávám. Ještě vám tady vysvětlím, co z této webové stránky vlastně se dozvíte. Tak tady to je vlastně domovská stránka této webové stránky, že tady to je souhrn ze všech těch věcí, co tady těchto kategorií tady je vlastně About. About je vlastně kategorie, kde jsou všechny druhy tahačů, co v té hře vlastně je, a v této hře vlastně můžete v této kategorii si vlastně můžete prohlídnout všechny tahače, který si budete potom třeba v budoucnu kupovat a jak vypadá na nich jejich vylepšení a tak podobně. Tady si tu hru koupíte v této kategorii, základní verzi s nějakým DLCčkem, potom základní verzi plus nejznámějším DLCčkem, pro ty, co neví, co je to DLC nebo DLC, tak to je vlastně rozšíření hry a zatím nejznámější rozšíření je Skandinávie a pak je tady ještě nějaká další verze, tady to je asi nejspíš plná verze Euro Truck Simulator 2 se všemi DLCčkama a všema ostatníma věcma, tak podobně, tady si taky samozřejmě můžete dočíst nějakých věcí, prostě co se tam vylepšilo, tak podobně. Pak tady máte media a ty media to je, že tady máte videa, nějaký screenshoty jako fotky, jak ta hra vypadá, ještě než si tu hru samozřejmě chcete stáhnout a podívat se na ní, jak ta hra vypadá, jestli vás vlastně bavila. Tady to je vlastně kategorie, kde si tu hru stáhnete a tady to je spíš pro ty, co si tu hru koupili. A teďka my budeme potřebovat kategorii jménem Update neboli Upgrade. Tak jo, teďka půjdeme trošku dolů a poznáte to vždycky, když vyjde nějaká nová verze, tak to vždycky tak vypadá, že tady je nejnovější verze a nejnovější verze je teďka 1.21 a pokud si pamatujete, co jsem vám říkal na začátku tutoriálu, že tady je víc možností, jak si tady ten upgrade vlastně stáhnout neboli ten patch, a díky tady této funkci si tu hru rovnou tak můžete stáhnout. Pokud nechcete takhle, tak ani to moc nedoporučuju, protože tady je to taky trošku pomalejší, tak to spíš doporučuju přes ten torrent, protože přes ten torrent stahuju všechny věci vlastně. A tady ten
a tady to vlastně na to jenom kliknete, tady se nám to stáhne jako u jiných tutoriálů a rovnou to spustí. A pak jsou tady ještě 3 další webové stránky, kde vám teďka ukážu, jak si to přesně stáhnout. Jenom pro ty, co by mě napsali do komentářů, teďka mi nedávno napsal, že si fakt myslím, že všichni lidi jsou tak pitomí, že to prostě nedokážou. Nic jsem v tom videu nic samozřejmě neříkal, ale někteří k tomu moc úplně tolik nerozumí, tak oni prostě potom píšou do komentářů, jak se to stahuje z této webové stránky a tak podobně. Vlastně tak radši to udělám úplný ten tutoriál, aby si lidi potom byli spokojení s tím, aby se potom nemuseli stěžovat vlastně a psát do komentářů. Takže jako první kliknu na webovou stránku jménem Speedmaniacas, nebo jak se to čtem, nevím, netuším jistě. Pokud nám to nenačte, tak normálně dejte F5 nebo dejte tu šipku s tím aktualizovat. Tak, on to občas zablbne, nevím proč. Tak tady dáte download, tak a rovnou se nám to tady dá stáhnout a když dáte uložit, tak se nám to rovnou začne stahovat a já to tady odsud nepotřebuju, takže to tady odkřížkuju. A teď se vrhneme na Patch Scroll. Pokud možná víte teďka, že se tam již trošku seká, tak to je kvůli tomu natáčejícímu programu. Nevím, netuším proč, protože se to občas tak sekne, netuším vůbec, proč se to tak děje. Tak. A teďka tady je další ten download. Tak na to kliknete a teď se vám tady objeví tabulka s downloadem. Tady chvilku počkáte, než se vám to tady odpočítá těch 10 vteřin vlastně. Chvilku ještě počkáte, 2, 1, 0. Tak tady dáte download a začne se tam to stahovat stejně, jak to bylo u té první webové stránky. Tak se odkřížkujete a teď je tady poslední webová stránka gamersheal.cz, dáte download. Zase samozřejmě, pokud vám to nepůjde takhle, tak tady zase máte na download přes torrent. A pokud by se vám to načetlo takhle, tak na to musíte ještě jednou tady takhle kliknout a zase se vám to začalo samozřejmě stahovat. A já si to samozřejmě stáhnu přes program Torrent. Tak to samozřejmě nebudu stahovat, protože je to u mě taky pomalejší víc. Tak pozastavit, zrušit, odkřížkovat. Tak a si kliknu na ten torrent, takže dám local link. Tak. Chvilku počkám, se to stáhne. Kliknu na to. Teď se mi načte program Torrent. Chvilku ještě počkám. Tak za chvilku se to už načte. A když se tady objeví tady ta tabulka, tak vlastně internet už vůbec to teďka nepotřebujeme. Můžete ho v klidu odkřížkovat. Tak, už ho vůbec nepotřebujeme. Tak a tady to, pokud někdo stahuje přes ten torrent, tak tady dáte jenom OK. Tak. Počkáte si na... Jo, já jsem už kousíček stahoval samozřejmě, protože už jsem chtěl mít něco málo načrtnutý, ale moc jsem toho zatím nestáhl nic moc, takže to je zbytečný. Počkám, než se to stáhne na 100%. Než se to vlastně zkontroluje na 100%. Dobrý, tak, takže ještě zbývá nějakých pár procent ještě. Tak, a než se tady ten patch stáhne, tak to mezi tím tady to natáčení ukončím. Tak to mezi tím tady to natáčení ukončím a ozvu se vám zpátky, až se tady ten page zase stáhne. Tak jo, zatím čau. Tak až jsem zase zpátky, dámy a pánové, omlouvám se za menší střih a jak můžete teďka vidět, dámy a pánové, už se mi to konečně stáhlo, ten patch neboli upgrade, tak teďka to odstraním. Vymazat torrent, OK, tak, teď už torrent vůbec nepotřebuju, už do žádný nějaký stahovací, potřebujeme něco takového a teď půjdeme tam, kam se vám to stáhlo. Tak jo, půjdu tam, kam se mě to stáhlo. Šup. Tak, dobrý. Musím počkat, než se mě to tady všechno načte, protože tady to je vlastně ono a musím to nechat chvilku načíst. Tak, výborně. Tady to spustím, tu instalaci. Tak a ještě než se to spustí, tak vlastně ještě na to musíte dát pravým tlačítkem, dát vlastnosti. A tady vlastně hnedka budete mít takový tlačítko odblokovat, tak na to klikněte a dáte použít a OK, protože mě to tady nefungovalo a musel jsem to celou dobu nějak zjišťovat, aby se mě to spustilo, tak jsem to vlastně dal na ten patch pravým tlačítkem vlastnosti a tady jsem dělal odblokovat, takže si to taky odblokujte, aby vám to nemělo nějaký nepořádek. A pokud se vám to, protože já jsem to už jenom zkoušel spustit, jestli to ještě funguje, ale bohužel mě to nefungovalo, tak jsem musel resetovat počítač, protože mě to nějak vypadlo, vůbec nevím proč.
a zjistil jsem, že na to musím dát pravým tlačítkem a spustil přes správce úloh, i když se to tak spustí i automaticky. A tak pro ty, který by jim to udělalo, že by jim to vypadlo prostě a nereagoval by počítač a museli byste ten počítač prostě resetovat, tak na to dáte pravým tlačítkem, spustit jako správce, počkáme samozřejmě chvíli, když se nám tam objeví ta tabulka. Tak vy to možná nevidíte, dámy a pánové, ale zase tady ta tabulka, chcete povolit, aby následující program provedl změny v tomto počítači, samozřejmě dáte ano, protože udělá to změnu jenom v té hře, takže to úplně v pořádku, takže zase dáte ano. Tak a teďka se chvilku počkáme, wow, to se tady docela rychle načetlo, to předtím to chvilku trvalo díl. Tak, teďka tady necháte samozřejmě česky, pokud chcete tu hru v češtině, což určitě ano, tak dáte pokračovat. Kontroluji integritu dat, prostě tu starší verzi, to je Euro Truck Simulator 2, tu co teďka máte. Chvilku se to načte. A hnedka potom, pokud dobře vím, tak by už měl načíst normálně klasický upgrade této hry. Ještě chvilku počkám. Tak, teďka už je jenom upgrade, takže chvilku počkáme, než se to upgradeuje, nebo aktualizuje a ještě nainstaluje. A mezi tím dám timelapse. Tak a už se to konečně upgradeovalo nebo aktualizovalo. Aktualizace hry byla úspěšně dokončena. Tak jo, dáme ukončit. A teď vám ještě tu hru ukážu, jak se správně upgradeovala, protože jsem sám zvědavý. Protože tady tu nejnovější verzi na 21.1 ani ještě vůbec neznám, takže jsem sám zvědavý, jaký tady ten upgrade bude přinášet nějaký novinky do té hry Euro Truck Simulator 2, ale to dělám přes jináčí natáčecí program, takže zatím se mějte a čau. Tak a jsem zase zpátky, dámy a pánové, jak můžete vidět, jak to 100% funguje. Jenom pro ty, co mají tu varizáckou verzi, tak jak to upgradeujete, tak ti, co si nainstalovali tu základní verzi, tu varizáckou verzi Euro Truck Simulator 2, tak vidíte, že tam je ten klíč, tak pokud ten klíč tam jste tam zadávali tak tenkrát poprvé, tak jak jste to upgradeovali, tak už nemusíte kopírovat znovu ten klíč, co je v tom Demon's Life v té instalaci. Stačí, když ho odpojíte, musíte ještě před spuštěním této hry, tak musíte nejdříve odpojit kabel od internetu, spustit hru a pak sám objeví tady tam ta tabulka. Pokud sám neobjeví, tak musíte minimalizovat hru a jít na ten textový dokument, kde je vlastně ten kód, jináč pro ty, kteří ho nemají, tak když jako mají v popisku videa, musíte si ho kopírovat, dát to semka a když není přístup k internetu, tak vás to pustí dále. Tak teďka vám to samozřejmě ukážu, ověření klíče, vlastně hra potřebuje ověřit produkční klíč, k otevření je vyžádáno připojení k internetu, dáte samozřejmě pokračovat a nemůže to samozřejmě ověřit, protože to nemá přístup k internetu. Tak chvilku počkáte, než se vám to tak vlastně načte. Jenom pro ty, kteří tam budou muset dát ten kód, tak samozřejmě tam objeví rovnou ta lišta na ty kódy. Tak samozřejmě první tabulka zleva dáte control. Pro ty, co nevidí, co je to control, tak je to CTRL, dáte CTRL-V, tím si to vlastně okopírujete a pak dáte jenom ověřit a objeví se vám přesně tam ta tabulka, která byla předtím, že je to načítání. A teďka
jak se vám to vlastně ověří, jak hra nebyla schopná ověřit produkční klíč, pro tentokrát můžete pokračovat, dáte OK a tak budete vždycky furt dělat, vždycky, když budete mít chuť si zahrát i tuto hru Euro Truck Simulator 2, ale ona je šance někdy, že když budete trochu brouzdat po internetu, tak nikdy najdete nějaký ten varezácký klíč a když ho sem dáte, tak se vám to tak se je šance, že se vám to klidně aktivuje a potom to můžete mít i s tím s kabelem od internetu. No a jak můžete vidět, jak to vlastně funguje, jenom ještě musíte jít vlastně na tu profilovku. Ještě vlastně jenom z profilovku přesně. A až se vám tady byl zpátky k internetu, chvilku počkáte, se vám to samozřejmě načte, abyste si byli jistí, tak hru samozřejmě minimalizujete. Jo, byla zjištěna úprava hry, aby se vyhnul problému s kontabilitou, kvůli změnám v herním světě veškeré nedokončené zakázky, kterou jsem samozřejmě v prvním let's play na této hru jsem samozřejmě dokončil. Zakázky byly zrušeny bez jakékoliv penalizace. Pokud to bylo nutné, tvůj tahač byl přeparkován bezpečné místo, což je na hlavní garáž, kde je v České republice hlavním městě jménem Praha. Tak tam se tam vlastně mě to automaticky dalo a pokud vy nevíte, co tady to vlastně je, tak to je vždycky, když máte nějakou zakázku už rozjetou a upgradeujete hru, tak ještě předtím vám doporučuji si ještě tu zakázku ještě dokončit, pokud je to za hodně peněz a potom teprve tu hru vlastně upgradeovat na tu novější verzi, protože jinak vám to všechno resetuje a musíte, samozřejmě neresetuje se vám jako úroveň nebo něco taková, prostě zruší vám tu zakázku a půjdete do hlavní garáže, kam jste si to vlastně tu hlavní garáž umístili, do jakého města, jestli do Brna, do Prahy, do někam jinam ještě. Tak a jak můžete jinak vidět, tak je to docela tak to funguje vlastně a jinak tady nevidím nic, že by se něco zatím změnilo. Uvidíme, jak to bude ve hře a to bude až v tom druhém díle let's play na tu hru Euro Truck Simulator 2. Pokud nevíte, pokud byste se chtěli podívat na moji let's playovou sérii na tu hru Euro Truck Simulator 2, tak určitě ji máte v popisku videa. Tak a to je pro dnešní tutoriál, pro dnešní video všechno. Tak a pokud se vám dnešní video líbilo, tak prosím zanechte like a nějaký ten komentář s tím, že díky pomohl si, moc si to vděčím. A pokud nechcete přijít o nějaká dobrá další videa, tak prosím klikněte k mému odběru na můj kanál. Tak se těším na další a zatím sayonara.